Následující rozhovor mohl vzniknout jen díky našim předplatitelům. Staňte se členy našeho kmene i vy. Jděte na www.dvtv.cz a získejte videa v plné délce, podcasty, elektronický časopis a řadu dalších bonusů. Děkujeme. Nové školy nepostavíte tak rychle, ale určitě v Praze a ve Středočeském kraji minimálně, částečně v Brně je potřeba stavět další. To si musíme říct, ať to stojí, co to stojí, pořád to bude stát méně než tunel Blanka. Máte možnost některé školy transformovat na nějaké jiné obory. Úplně typicky potřebujeme posilovat všeobecné vzdělání. Všechno nemusí být gymnázia, klidně ať jsou to licea, ale z některých méně atraktivních oborů zkrátka uděláme mnohem všeobecnější. Ale to hlavní, co jsem tady zatím opravdu neviděl a co dává největší smysl a co by bylo vlastně možné udělat už pro příští rok, tak je konečně vztahnout ruku na víceletá gymnázia. My tady necháme krvácet deváťáky, kteří nad sebou mají pouze modré nebe, když se nikam nedostanou, nebo když se gymnazista, který napíše Cermatí testy ze 100 bodů na 93, na 95, nedostane ve druhém kole, na něj zbyde v lepším případě truhlář, nic proti truhlářství, ale on tam jít nechtěl, v horším případě obor ještě nějaký méně atraktivní, který vůbec vlastně nebude chtít dělat, tak to zkrátka je trestuhodné. Víceletá gymnázia máme ve vládní strategii popsané, že nám zvyšují nerovnosti, že by se měla utlumovat. Žádný politik se k tomu dosud neodhodlal. A když si přečtete na sociálních sítích, jak to komentují ti stávající politici, tak když pominu takové úlety, jako nebojte, míst je dost, však se vaše děti dostanou, což když vidíme to video, tak je to skutečně poměrně opovážlivé, když tváří v tvář té situaci v ulicích nějaký politik takto vystoupí, ale když vezmeme ty další, tak jsou tady takové výkřiky, jako zvládli jsme Ukrajince, zvládneme i tady lensto, i když půjdeme úplně na vrch limity, tak nevím, jestli chtějí stavět stanová městečka. Víceletá gymnázia stojí, jsou plné kvalifikovaných učitelů, jsou vybavené na všeobecné vzdělávání, stačí pouze na školách, které mají 8letou a 4letou větev například, neotevřít jeden nebo dva roky, aspoň provizorně, dokud bude tento hrozný přetlak, neotevřít tyhle ty 8leté obory, místo nich ty samé třídy využít na 4leté. To je zprocesovatelné i v rámci ministerstva na rejstříku škol během 2 měsíců, takže rozhodně se to dá připravit na příští školní rok. No a mělo by to být plošné, anebo pouze v oblastech, kde tedy je v současné chvíli a předpokládá se, že bude i příští rok ta slabá nedostatečná kapacita? Když budeme chtít řešit vzdělávací nerovnosti, mělo by to být plošné. Je to v zájmu skutečně celé společnosti. Když toto nebudeme chtít vzít, tak aspoň to udělejme v Praze, která je dohromady aglomerovaná se Středočeským krajem. Udělejme to prostě v dalších velkých městech, ve kterých se nedostává kapacita. Dobře, aspoň částečně na 2-3 roky a mezi tím sledujme, co to udělá v daném místě s kvalitou základních škol. Jak se tedy díváte na označení, že někdo skončil nebo skončí na učňáku? Já to beru jako společensky nepřijatelné sdělení. Výchova, ano. Osobně jsem přesvědčen o tom, že pro každého žáka v České republice jako uchazeče hledáme školu, která by mu v konečném důsledku měla dělat radost, kde se projeví jeho nadání a bude do školy chodit rád a budou se z toho radovat nejenom učitelé, i rodiče a v konečném důsledku to přinese velké celospolečenské důsledky. To je podle mého názoru velký klíč k tomu, aby ten systém fungoval racionálně a správně. Vychováváme si tedy těmito označeními nesebevědomou generaci nových řemeslníků, které všichni opravdu bytostně potřebujeme? Já jsem o tom přesvědčen. Já si osobně myslím, že státní politika by měla vést k tomu, že budeme u lidí hledat jejich specifické nadání. A jenom krátký případ osoby, kterou všichni známe, Přemek Forejt, se vyučil na jednom brněnském učilišti obor kuchař a neměl z toho vůbec radost. Možná, že v této situaci studenti ze středních odborných učilišť zažívají takový pocit lůzera nebo člověka, který nemá normální lidskou hodnotu. Potom odchází do Anglie, dostává se do prestižní restaurace a najednou vnímá pohled manažerů na svou profesi jako na někoho, kdo je kreativní, kdo vytváří skvělý background pro jejich velmi významné jednání, jsou za to vděční, do té restaurace rádi chodí, utrácí tam spoustu peněz a Přemek Forejt s jiným sebevědomím se vrací do České republiky.
Ano, je otázka, jestli to, že Přemek Forejt prošel takovou proměnou s dobrým koncem, není díky Anglii, jestli to je díky českému učňovskému školství. Tady je možná zakopaný pes, jestli české učňovské školství, a nechci paušalizovat, ale jestli má co nabídnout z hlediska té prestiže a té radosti ze studia. No, myslím si, že každý z nás, kdo je v blízkosti studentům, kteří studují učňovské obory, tak je to jejich základní poslání zvednout dětem sebevědomí a ukázat jim jiné horizonty, než na které byli zvyklí z jiných předchozích způsobů nebo stupňů vzdělávání, a ukázat jim jejich hodnotu a fantastickou prestiž jejich budoucího zaměstnání. Ona totiž zavládla i velká mediální panika před těmi zápisy, a ta velká mediální panika vedla k tomu, a mně je to vlastně fakt nesmírně líto, jako kvůli těm dětem, vedla k tomu, že někteří zvolili absolutně únikovou taktiku, to znamená, dali první místo třeba opravdu výběrové prestižní gymnázium a na druhém místě jako druhou volbu dali učební obor bez maturity. Ano. A takových jenom ve Středočeském kraji bylo víc než 400, v Praze jich bylo asi 500. A já si myslím, že tohle je prostě špatně. Ale současně jsou ti, kteří měli dvě výběrová gymnázia, jsou to opravdu studijní typy, které dokáží udělat jednotnou přijímací zkoušku prostě třeba na 95 bodů, což je pro mě už jako úplně jako nadlidský výkon. A ty se dostali na obě dvě školy. To znamená, opravdu určitý ten úbytek tam bude, což o čem svědčí třeba i to gymnázium, o kterém jsem hovořila, kde ze 60 teď už se snaží přesvědčit o nástup dítě, které je na 114. místě. Vaše krajská rada má v dokumentu, který se jmenuje Dlouhodobý záměr vzdělávání pro roky 2020 až 2024, tak má například na straně 25 napsáno tohle. Budeme podporovat vyšší podíl praktického vyučování a odborné praxe na pracovištích zaměstnavatelů a zároveň sociální partnerství škol a zaměstnavatelů. A vedle toho na té stejné straně stojí věta. Hodláme nenavyšovat počty studentů v gymnázii. Já si myslím, že tohle je věc, která postupně taky tady vidíte, z jakého je to roku a tak dále. A teď se to bude, myslím si, že všechno revidovat. Na druhou stranu, my jsme pod obrovským tlakem a docela oprávněným tlakem zaměstnavatelů. My, když v rámci výjezdu do Středočeského kraje jezdíme do firem, a jsou to obrovské firmy, které jsou opravdu lídry v tom svém oboru, ať je to společnost Valeo třeba, nebo ať je to Han Automation a tak dále, tak všichni volají po tom, že potřebují lidi, kteří jsou velmi vzdělaní, ale kteří jsou zaměření odborně, ale k tomu mají určitou jako nadstavbu, která vlastně dnes už je skoro na úrovni jako opravdu velmi chytrého člověka. Pardon,